Ahoj, tady ten velký a dneska si povíme něco o funkci, která je nově na Facebooku. Je to na osobním profilu, jak psát multijazykově, neboli si vybrat víc jazyků a psát to v češtině a v angličtině. Jo. A třeba v dalším jazyku, já nevím, v bulharštině. A tohleto se projeví vlastně lidem na profilech, který mají v tom daném jazyku v nastavení daný základní jazyk jako mutaci. Takže je to hlavně pro mýho kámoši Tomáše Sobela, který na to nemůže přijít. Takže Tomáši, koukej, jak se to dělá. Takže tady jsme si ukázali vlastně, jak je to možný. Takhle si to vlastně vždycky rozkouskujete, napíšete to tam česky, anglicky, bulharsky a potom to postnete. S tím, že tady je ještě, jsou tady ještě další ikonky, vlastně jak přidat fotku, video, jak tady tagovat vlastně lidi, jak tady nějaký pocity, nějaký čeknutí na nějakém místě a tady je ten post, kdy se má publikovat. Jo, takže tady jde přesně udělat i to, že si dám stránky to mají líp udělaný, že se může postovat teda hodně dopředu. Osobní profily to mají jenom v ten den. Ale můžete postovat nějakou danou hodinu. Takže jo, vidíte, že jsem PM a ten post můžeme vlastně dát publik a potom se to hodí. Ahoj, napíšu, hello, polarsky nevím jak to je, tak to vypnu, a když dám post, tak by se mi to nemělo projevit. Jo, a tady vidím, kdy se mi to tam dá, jo. Jsem to tam dal teď a za 6 hodin. Takže já to smažu a půjdeme se podívat, kde se to teda nastavuje. Tady se mi zrovna zobrazuje různé fotky. Takže půjdeme do privatu, dáme setting a tady máme language. A tady je multi-language posts, dáme edit a tady si zaškrtneme to políčko. Jo, v té angličtině já to mám proto, protože default je to podle mě lepší, že jak na firemní, tak na osobním profily ty změny přicházejí líp. Jo, ty když si vlastně
Dám language a dám si českou. Tak to můžeme zkusit. Tady je více jazyčný příspěvky. Je to tady zapnutý, už je to tady. Vytvářejte několika jazycích, jo? Takže a je to vlastně tady. Tady vlastně pod tou šipkou. Jo, a nastavení. A jazyk. Jo, a potom když se podívám zase zpátky, tak tady v češtině se vám honí hlavou a napsat jo, a tady mám třeba, já nevím, jo, filipínština, jo, takže to je k multi jazykový variantě s tím, že tady nastavení času příspěvku můžu dát taky, takže tady mám měsíc, jo, listopad, den, 27. což je dneska, hodina, třeba 22. minuta, 30. Jo, tady napíšu ahoj, tady si dám angličtinu, napíšu hello, veřejný, přidat, a tady se mi to zobrazí schválně jak. Že zobrazeno ahoj v češtině, tady mám, že jsem si to přidal ve 14.15 a bude ten příspěvek vidět za 7 hodin. Takže ještě bych vám chtěl zmínit, Tomáš Sobel dělá perfektní podcasty neboli pohádky, vaše jméno, vaše značka. Je to sice fucking shit doména, si myslím, ale protože je dlouhá, ale Tomáš na to má krásné pohádky. Takže když to budete odebírat, tak určitě se něco naučíte. A tady je 10 podcastů, jak dobrý být v biznise a jak si krásně poslechnout to, co Tomáš říká. Potom tady vyskakuje vlastně demarketing od Pavla Šímy, ten si poslechněte taky, protože Pavel je super taky v biznise. Takže se mějte a ten velký se loučí. Čau, čau.